Čus lidi u dalšího videa, dneska je tedy se mnou Štěpule. Dobrý den. A dneska budeme... Fakt, lákovat. Dneska budeme reagovat na vaše retardované komentáře. Potřebujete vidět reakci, protože vaše tupé prdele jsou tak retardovaný, že potřebujete odbornou pomoc. Je to seriózní shit. Takže držte si kšandy, podívat. Držte si prdel, kámo. Těšíš se na to? Těšíš se na komentáře? Jo, hrozně moc. Mě tady mlátí, kámo. Dobře. Ok, jdeme na... Máme tady ty komentáře, je jich docela hodně. Mám zavřít oči a mám vybrat? Jo. Fortiče. Ne, reálně. Ty šmají! What the fuck? Jakože řve? Tučínek! Mě bys ohodnotil o něčí desítky, jak je tohle z toho ohledně, jakože úroveň retardace. Tak tady to je 5, protože je doslova nemá to point, ale zároveň to není tak retardovaný. Tučínek 4575, ok, jdeš si najít pomoc, děkuji. Tak další. No tak mě poslouchej, kamaráde. Kolik ti je? To je všechno špatně. Kdy bude další? Další! Kámo! Hej, já přísahám bohu, že tohle ten borec, kdyby byl u maturity, tak je to zlý, kámo. What the fuck is this? Kolik bys teda tomu dal? 6. To se 6. OK, takže máme našeho novýho favorita, Mat RK9QM. Kámo, to si nějaký název, vole, pro motor, ty vole. Marek 4, vole. Skibidi Sigma Ohio Rys Mažák. Přeložit pomocí Deep L. Co to kurva je Deep L? Já to nikdy neslyšel, what the fuck is this? Toto mi nikdo nepřeloží, kamaráde. Král Alfons. Ty jsi v prdeli. Je ti to jasný, doufám. Kámo. Kolik bys mu teda tomu dal? 8, kámo. 8! Je to brainrot, kámo. A navíc je to, kámo, nejvíc otravná píčovina, kámo. Skibidi Sigma Ohio Rys. Smažáka. Sorry, kámo, vole, prostě musíme si tady nalejt čerstvého vína, je to prostě bullshit. Nemáme tady ani pití, vole. A mám tady fermentovanou cibuli. Cibuli. Hoši, pokud chcete vidět další díl, tak napište do komentářů fermentovaná cibule. Fermentovaná cibule. Napište dolů do komentářů fermentovaná cibule a my najdeme další retardovaný komentáře. Dobře, takže máme našeho novýho favorita. Jdeme dál. Tohle se bude ještě na dlouho, kamaráde. To bude. Dobrý, hele, OK. Otazník! Otazník! By the way, svělý. Jsi svěží. Jsi fresh, vole. Ne? Je fresh. Dobrý. BDV. Tak dobrý, hej. BDV. Asi by the way. Jsi svělý. A 4 žlutá srdíčka. Jsou to žlutá? Jsou to žlutá, já nevidím, kámo. Kámo, ty musíš jít pěkně kočnímu. Já to vidím žlutý, kurva. Přes ty brejle zasraný. Is that yellow? Tak teď musíme bodovat a musíme to trošku rozebrat, protože tady musíme říct, že Boreček se snažil říct velice důležitou informaci a zároveň trošku tě pozvihnout, ale napsal to kurva špatně. Já tomu dávám 4. Takže tam to nejde teda jakože do finále. Ne, zatím vede brainrot shit. Bohužel, kamaráde, musíš mít méně mozkových buněk, aby si vyšel na první místo. Tohle je slabý odvar. To se dá, kámo. OK, fuck. Hele, lidi se potom, nebo ne, že se lidi diví, ale já bych se nedivil, kdyby lidi prostě si říkali, že tohle je bez komentáře, jako. Prostě to... To je komentář bez komentáře, vole. Sigma boy. Nečti to, kurva, A ten na konci boy goy bezdomovec. Boy goy bezdomovec. Já jsem, pokud to vážně napsal jaký děcko, tak ten nezná, co se trvalo. Ten nebyl, to psal. I swear. Celou hodinu. Sigma boy. Neboj se, příteli, mám to, co potřebuješ. Toto JDO triko naleznete na stránkách Real Geek za pouze 599 korun. Je vhodné na nošení venku, ve městě, v dešti a i džungli. Je tak úžasné, že je Isaac z něj tancuje. Prostě fúha. A taky podívejte na ty záda. To je krása, že jo? Toto triko vám prostě přidá auru. Pro více informací se podívejte na stránku Real Geek nebo v popisku videa. No,
Tak to bychom měli. Co to kurva? Šukofleky, vole. Ty vole, tak to je konečně vystupovat, kámo. Takže já bych dal aspoň za snahu, bych dal plusový 1 bod. Takže kolik bys teda tomu dal? 7. Takže 8. Takže máme teď 2 lidi, kteří jsou Na vrcholu. na vrcholu naší prostě. Lobotomisové pyramidy. Tak pochopit. Teďkon to střihnem. Dej mi vapík. Ale teď už s ním už pomalu končíme akci, aby to už u mě skončilo. Jdeme dál. Ano, tak to ne, kámo, už to čtu. Kámo, další Zenak Šimíková, kámo, spotit, vole. Název serveru Skibidi Ohio Giat Sigma Kai Senat Res Moving Bomb Baby Gronk, co to kurva je Baby Gronk, what the fuck is this? Co to je? Baby Gronk, tady Baby Gronk, co to je? Baby Gronk, Uvu, Grimace, Aura, Cook, Bong, Keiso, Among Us, oj, Sushi, No Cap, Flexi, Drip a JDho frajeři. Tak kamaráde, poslouchej mě, toto je, vole... I guess, bro, kámo, co to je, vole, co to je za výmysl, kámo? Co tam dělá Drake, co tam dělá John Cena a kurva Kai Cenat, vole. To mají ti lidi společně, víš co, počkej, kámo, editor, nebo pokud to bude editovat nebo já, kámo, udělej mě, že tady jsou všichni ti lidi. Dobrý, Štěpána vymaž. Dobrá. Kolik bychom to tomu dali? 9. 9? Ty se na to všechno díváš. Co si myslíš o mý komunitě? Že si z tebe dělá prda. Takže můžeme toto brát jako kyberšikana. Pokud chcete zrušit tu kyberšikanu, pokud chcete mě nějak podpořit, dejte odběr na tenhle kanál. Dobrý, jdeme dál. Name komunity Skibidi. Skibidi. Omega Army. Emega, vole. A ještě Emega! What the fuck is Emega? What the fuck is Emega? Emega. Ok, já ti nechci říkat, ale tohle si myslím, že jde na 10, klidně. Jo. Tohle jde na 10. Kámo, Emega, kámo, víš co, prostě, to jsem ještě nikdy neslyšel Emega. Já si myslím, že tohle nic neporazí. Sokolský zabijáku, gratuluji, dostal se na první místo zatím. Já si myslím, že tohle nic A myslím, že to neporazí. nikdo nepokoří, to už jdeme Počkej, dál. tady tohle už máme. Teďkon, tady máme další. Ještě nám zbývá jich 7. Tak jo. Tika. Štíka. Co to má být? Co napadne? Tika. Co napadne? Tika. Toho... Tika. Já vím, vole, taky to čtu, ale... Tika. Víš, jak prostě existují, jak... Kurva, tam už nemůžu mluvit. Už máš break damage, kámo. Já si spíš myslím, že z těch komentářů tady ve videích by se dala udělat dobrá psychologická studie. Kámo, dokument. Dokument o lidstvu, protože tady se dostali... Dokument od Jada. Protože tady se doslova lidi vyjadřou ke všemu a na všechno. A tady tohle je přesný příklad, kam on se prostě vyjádřil, že prostě Tika. A co uděláš? Ok. To je špatný. Běž se léčit. Co? Já si myslím, že jsem asi našel našeho šampiona. Tohle to. To je 11 z 10, kámo. Gratuluju ti, kamaráde, gratuluju ti, Milane. Jsi moc SK, I guess. Já nevím, kdo to je, kurva. Gratuluju, tebe tě nikdo nepřekoná. V tomhle díle tě nikdo nepřekoná, protože tohle je 11 z 10. Vole, to je 11 z 10, protože kaj prostě... Pardon, mám menší díky, díka. Ryba, tung sahur. Já nechci nic říkat, ale děcka, prosím vás, přestaňte se koukat na tyhle ty pičoviny s nějakým tung sahur. Já si řeknu teď taky seriózně jednu věc. Děti, pokud chcete psát, tak za prvý si to zkontrolujte. Za druhý, naučte se prvně, jak se ty slova píšou. A celkově, pokud víte, že neumíte psát, tak nepište. Já to vidím ve 3 hodiny ráno u mě v posteli, když mi tam přijde komentář, kdy bude další video. A já nevím, co ten člověk ode mě chce. Vím, že mě nebudete poslouchat, vím, že bude ještě více těch pojebaných komentářů, tohle to prostě neskončí, tohle Ne. nekonečná agonie, Ne. ale jenom... Kámo, fuck off, vole, s tím. Já fakt nevím, proč to tam mám, vole. Takže, jdeme dál, tohle se jenom byla taková ještě seriózní chvíle, jenom pro vaše ouška malinkatý. A můžeme pokračovat dál, myslím si, že ještě nám zbývá ještě 3. Takže tohle to vyhrává, uvidíme, jestli to něco překoná.
Sklo. Sklo. Etika. Kamu. Veremiášova. Proč si kurva neberete normální jména? Proč? Já to nemůžeš říkat, kámo, že takhle se třeba jmenuje, víš co? Kámo, dejte si náhodný generátor náhodných jmen a je to lepší, než kdybyste si je reálně vytvořil. Sorry. Ty to není přečíst, kurva! A jestli to přečíst, tak mi to přečti. Uděláme, vole, uděláme jako mini challenge. Máme náš Discord server. Pokud jsem připojený, tak to je jenom nejlepší. Pokud ještě nejste, tak sem připojte a dejte nám tam hlasovku, jak byste ten komentář přečetli. Pro lidi, kteří se chtějí zapojit do naší komunity, kteří chtějí prostě vidět i něco zajímavého ohledně mě i prostě celkově naší komunity, já už se nemeluji, já už to za ně vybitej mozek do píči. Klidně neváhejte a připojte se na Discord server, už je nás tam za chvíli 2500 lidí, což je kurva hodně. Hele, já jsem se nad tím rád zamyslel, když jsi tady mluvil, není to třeba náhodou adresa. Mám pro vás challenge! Pokud je to adresa, vypojďte byt! Varování, adresa to nikdy jsem to neřekl, jenom to je konspirační teorie, nebo jako humor. Teďko by měl být poslední komentář, myslím. OK. Let's go. Holy fuck! To si děláš prdel! What the fuck? Cz, dobrý video a rozbil jsem tás a jídlem rupl jsem židli. Udělal jsem to tak, že jsem se houpal a spadl jsem. Pořádně jsem se nasral a kopl jsem do ní. A jako třešničku na dortu rupl jsem šuplík, no prostě si na něj stoupl, tak cz. Tak cos. A co je toto? The song, the beat, the creator, já to budu kámo, to budu začít. The song, the beat, the creator, the producer, the instrumental, the software. In the air, vole. The sound wave, the sound boost trampling, vole, thumpling. The DJ spinning this track, the party where this was the vibe. The vending machines, the pre-made meals, the high protein snack, the electrolytes. The lifting glove, the resistant bands, the yoga mat, the end of the universe. The The philosophers contemplating its meaning. Bohužel je to všechno. Co se týče tady tohodle, tak tomu se ani vyjadřovat nebudu. Hele, hoši, já jsem zničený. Tohle je agonie, tohle je utrpení. Naučte se psát, naučte se česky, naučte se gramatiku. A tamto, co bylo poslední, tak to dám do speciální kategorie karanténa. Ano. Borec řekl všechno, co existuje. Všechno, co je možné. Všechno, co jsme kdy viděli. Všechno, co je prostě mezi námi. Tam koluje vžila. Tenhle ten člověk reálně řekl celou encyklopedii všeho, vole. Hoši, tady to asi se Štěpánkem ukončí, protože my tady fakt umíráme. Já nemám co na to říct. Fakt, já taky ne. Toto je... Víte vy co, dejte odběr, řekněte, jestli byste chtěli další videjko, další pokračování těch komentářů, připravíme jich víc. Ty se nestěžuj, ty budeš dál. Uvidíme se u dalšího videa. Čus.